Vizitka Janka Plotková ohlásila vizitku a já už se s vámi vítám u dnešního vydání, kterým vás provede Ondřej Cihlář a mým dnešním hostem je reper, výtvarník, autor a spoluautor několika publikací Vladimír 518. Vladimíre, vítej zde. Zdravím vás všechny. Tak to je výborné. Vidíte, že jsme kompletní, nebo respektive možná i spíše slyšíte, což je pro rádio ten dominantní způsob vnímání našeho vysílání. A já vám samozřejmě velmi rád našeho hosta představím detailněji, protože k jeho činnostem samozřejmě přibývají s neustálými ubíhajícími roky nějaké ty další. Jenom musím připomenout, a platí to pokaždé pro vizitku, že pokud budete chtít doplnit mé dotazy těmi vlastními, tak je prosím směřujte na. Imání mailovou adresu vizitka@rozhlastečka.cz. No a já už teďka zhrnu tedy činnosti našeho dnešního hosta, protože jak už jsem řekl, Vladimír 518 je tedy původně hudebník, také výtvarník, ale aktuálně také autor a spoluautor, možná také editor nové publikace Architektura 58 až 89 o kontextu a autorech významných staveb tady tohoto období. A důležité ještě je to, že až do neděle 17. dubna je možno takovou výpravnou výstavu také zažít v Pražském centru architektury architektury a plánování, neboli v pražském IPRU. A to tedy si můžete tam tuto knihu prohlédnout nejenom na velkoplošných fotografiích takového zvláštního plátna širokou ale také samozřejmě tuto knihu zalistovat a případně si ji koupit. Ovšem pozor, náš autor, pokud se vrátíme do minulosti, po maturitě odešel žít do skvotu Ladronka, věnoval se výtvarnému umění a patřil také mezi výtvarné zástupce grafity scény. Je členem hybopové formace PSH, První desku Repertoár společně vydali už v roce 2001 a o pár let později Vladimír založil také label Big Boss, který až do loňského roku vydával nejenom desky, ale také výtvarné publikace. No a o dvousvazkové knize Architektuře 58 až 89 už jsme hovořili a zbývá jenom doplnit, že Vladimír, který tedy má za svým jménem číslovku 518, je rodákem ve stejném roce jako já, tedy v roce 1978, pravděpodobně pražský rodák. Dalo by se to tak říct, no tak já jsem se narodil v Hostěvicích, což je takové jako rozmezí Prahy a je to mezi Ruziní a Řepama, tak si myslím, že to je takový jako Praha, ne Praha. A to je jako místo, kde jsem vyrost a vlastně se k němu hrozně rád vztahuju, protože mě fakt utvářelo v pravém slova smyslu. Mm -hmm. To je zajímavé, mě zase utvářel Havířov. V čem hostivě se utváří e, mladého e, rebelujícího e, potom následně e, grafity e, výtvarníka? To vysvětlím vlastně velmi jednoduše, protože ono je to takový jako rozmezí e, přírody a města. A v těch hostivicích je výborný to, že tam je série rybníků a je tam takový velký jako uh, les, dneska možná lesopark, jako postupně se zušlechťuje, bohužel, ale já jsem vlastně prožil to dětství opravdu jako svobodný a divoký v přírodě a do toho jsem vnímal to město a to je to, co mi vlastně utvářelo a myslím si, že... Uh, to je prostě nastavení, který ve mně zůstane jako navždycky, vždycky. Hmm. se dalo říct, protože jsem jednou hlavou, nebo jednou nohou jsem teda rozkročený do té přírody a mám ji rád a vlastně mám pocit, že to je ta naše nejvyšší deviza a nejvyšší hodnota a zároveň je to ta technologická budoucnost, takhle já vnímám přírodu a zároveň se potácíme v tom městském prostředí, kde se snažíme je, jako vytvářet nějaký kultově prostor pro setkávání, komunikaci, žití a tak dále. Ale myslím si, že. Nemá, není dobrý zapomínat na, ten, na tu přírodu, kterou jste zmínil jako první. Hmm. věci ještě navíc nad hlavami neustále přistávají nebo vzletají letadla, takže i to je možná důležitý aspekt eh, těch návštěv hlavního města. Eh, Vladimírek, když jsme tě zkoušeli eh, už před několika týdny přes Centrum architektury a městského plánování sehnat tady eh, do vizitky, bylo nám řečeno, že právě v souvislosti s mediálním zájmem o tu publikaci novou dvou Knihu Architektura 58 až 89 máš rozhovorový stopstav. Tak co se stalo, že nakonec se podařilo, že si zde dneska. Co nakonec rozhodlo? No tak rozhodováš pořád. <laughs> A to, že jsem si řekl, že prostě není nutný dávat. Příliš rozhovoru a mít ve všech médiích, hmm. ale prostě pečlivě si vybírám. No. Takže ten stop stop, stop stop znamená spíš to, že se jako pečlivě vybírám a hledám místa, kde to pro mě má smysl. No tak jsme rádi, že jsi dorazil, to každopádně, nicméně ta kniha, o které dnes budeme mluvit, je výsledkem až snad desetileté práce, jak se uvádí v materiálech kolem této knihy. Tak by mě zajímalo, jestli si při tomto dlouholetém procesu také dostal do pocitu určité extáze, o které hovoříš, že tě provází právě při tvých projektech, pokud je dokončuješ. V procesu těch extází bylo několik. Jo. A, a, vlastně pokud to mám nějak přiblížit, tak a, moment, kdy člověk vejde do Vítkovického archivu, fotografického, který je naprosto hmm. zapomenutý, a, a vlastně tam leží opravdu jako stovky a tisíce a, nedigitalizovaných fotografií a, a diapozitivů. Tak to je ta extáze, to je to, vlastně, to, je ta, to je ta odměna za tu práci a, a to mi dělalo vlastně největší radost. Takovýhle objevy, různé archivy, a, nálezy u, u architektů doma nebo u jejich potomků známých. A, taky jsem se samozřejmě těšil, že ta a, závěrečná odměna a možná i nějaký typ extáze přijde, až tu knížku budu držet konečně v ruce, protože. Byly momenty, kdy to opravdu bylo hodně náročné, kdy ta energie docházela mě i celému týmu. A bohužel ten moment, kdy jsme tu knihu dostali, bylo přesně v moment, kdy začala invaze na Ukrajinu. Hmm. A pamatuju si, že mi to úplně překrylo ten pocit z toho, že jsem tu knížku dostal do ruky. Takže to si myslím, že jako jsou samozřejmě malé bolístky, ale jenom chci říct, že. To, co jako momentálně prožíváme, je opravdu zahalený takovou dekou a že je těžký se uh, radovat z těch menších i z těch větších věcí. Tady to považuji za tu větší věc ve svém životě, protože se tím uzavřela nějaká opravdu minimálně desetiletá kapitola pracovní. A, uh, ale na druhou stranu, ještě tady k tomu tématu bych rád dodal to, že uh, mi došlo, že ten ruský tlak tady v tom území té tzv. východní Evropy je konstantní. A první kniha, ona je nutný říct, že to je dvojsvazková kniha, tak první z těch svazků je vlastně iniciovaný stavbou, dostavbou a odbouchnutím Stalinova pomníku, Druhý svazek je zase iniciovaný sérií fotografií s, obsa s obsazení uh, vojsky uh, v roce 1968. Takže i to, že do třetice, kdy ta kniha vzniká, vlastně, takže ten třetí moment je zase tady ten uh, opravdu jako ruský tlak uh, na, tu, na tu východní část Evropy, tak si myslím, že to je prostě konstantní téma, který tady řešíme. Hmm. A mimo jiné silně ovlivňuje i tu stavební kulturu, hmm. protože není možný tu stavební kulturu od odtrhnout od nějakých geopolitických kotlaků. protože vlastně stavební kultura definuje to, jakým způsobem se ten národ nebo ta celý ten vlastně lidský organismus, jakým způsobem jako reaguje na to, kde žije, v jakých podmínkách, jaký má technologický, materiální podmínky. Samozřejmě formální aspekty té věci jsou ve finále, by se dalo říct, až druhořadý. Protože v první, v první linii opravdu stojí to, jakým způsobem můžeme stavět, tvořit, kolik na to máme peněz, jak široký pole volnosti na to máme. A tak dále. Je to celá řada otázek, na které se možná snažíš a možná se ti i daří odpovědět právě v této dvousvazkové knize. Máme tady ovšem dotaz naší editorky Hanky Slívové, která v kontextu předchozí otázky a samozřejmě tedy toho dotazování a radosti, že jsi také vybral k rozhovoru tento pořad, tak by jí zajímalo, kdyby jsi ho nevybral, co bys právě dělal. Byl bych doma. Uhum. A pracoval bych, protože uh, já mám naštěstí tu svobodu, že uh, si můžu rozhodnout, jestli uh, pracuju z domova, nebo z ateliéru, nebo ze studia, že vlastně mám tři místa na práci. A tak si každý den tak svobodně jako rozhoduju, <laughs> kam pojedu a co budu dělat, pokud samozřejmě netlačí nějaký strašlivý deadline, jako, jako byl ten deadline v podobě uh, téhle knihy, o který je nutný taky říct, aby jsme o ní nemluvili jako o mé knize, ale je to opravdu kolektivní dílo. Uh, Jedné generace, možná i vícero generací. Byť tam převažují ty uh, vlastně historici, architektury, dejme tomu zmí generace, který se podařilo získat tady pro tu spolupráci, jsou tam i starší, uh, starší zástupci, uh, takže je to taková jako uh, multivrstevnatá Uh, společná práce, která, která uh, vyústila vlastně v tu knihu, zároveň bude pokračovat ještě televizním seriálem a, a celovečerným filmem. Takže je to taková... Uh, že, že dochází takzvané multiplikaci tady tohodle z, toho, z toho díla, tak k tomu se ještě dostaneme, ovšem eh, teď si prosím pustme sonátu pro flétnu a piano a sice tu druhou v pořadí od hm, Paula Hindemita. Um, proč jsi vybral tady tuto píseň, e, nebo skladbu z roku, 19, respektive nahranou v roce 1994? No, uh, ona je nahraná 1994, samozřejmě Paul Hindemit je uh, typický zástupce fenoménu, který já miluju, a to je Bauhaus. A on vlastně pro Oskara Šlemra, což uh, byl divadelník, uh, scénograf, zároveň uh, sochaři, malíř, tak on uh, pro jejich nejslavnější vlastně spolupráci, kterou já hluboce obdivuju, což je triaditický balet takzvaný, tak skládal hudbu. Tady to není pro triaditický balet, ale Paul Hindemith je prostě pro mě uh, milovaný skladatel, který poslouchám víc a víc posledních několik let a uh, prostě uh, naplňuje můj život jako krásu, tak proto jsem to vybral. Takže naplníme krásou i životy naše prostřednictvím dnešní vizitky, kterou právě posloucháte. Dostáváme se trochu detailněji právě k aktuální knize Architektura 58 až 89, jak bylo zmíněno, k dvousvazkovému dílu mnoha autorů. E, ta kniha, nebo ty knihy mají dohromady 14 stran, váží 5,6 kg hmm. a sešlo se tam zhruba tři desítky odborníků, tedy pod tvým editorským vedením. E, je tu představeno zhruba 40 architektů v různých tedy, formacích, dvojic a skupin které výrazně zasáhly do dějin architektury v druhé polovině 20. století. A mě by zajímalo, jestli jste se zabývali tou architekturou ideálně plošně, co všechno v té době vzniklo, jaké tady byly vlastně vůbec trendy, nebo se to více zaměřovalo spíše právě k té brutalistní architektuře, která teď v, posledních době, v poslední době dostává trochu na frak právě celou řadu demolic těchto objektů. No, já když vlastně přeložím ten kód, Až 89, tak se vlastně bavíme o poválečné architektuře. Protože to Expo v roce 1958 je vlastně vyústění takové snahy lokální scény se vymanit z, z vlivu vlastně socialistického realismu, který tady byl implikovaný trošku násilně nebo ne trošku, vyloženě násilně, vlastně byla to, to byl znova ten zmiňovaný ruský tlak, prostě vlastně to byla ta formální reprezentace totality, by se dalo říct. A Expo 1958 od tradice Cuber hrubý pokorný definitivně prolomilo ty stavidla toho, že by se mohlo vlastně začít stavět zase jako světově, vlastně v mezinárodním stylu. A proto na jedné straně máme milník v roce 58, na druhý v roce 1989, kdy zase z mnoha jiných důvodů se ty písky na té architektonické scéně začaly, nebo se výrazně změnily a začal se stavět podle nových pravidel, by se dalo říct. Takže to jsou dva takový milníky, který vymezují samozřejmě ten vývoj pováleční architektury. A ten takzvaný brutalismus, je vlastně jenom malý ostrůvek tady v tom mnohem širším moři, protože to, to moře obsahuje vlastně několik různých fází, ať je to právě mezinárodní styl nebo modernismus, pozdní modernismus, z kterého později samozřejmě vyplynul i právě brutalismus nebo skulturální brutalismus, ale zároveň tady byly technologické vlivy, Uh, raný high-tech, mašinismus, následně posmodernismus. Hmm. Těch, těch vlivů je prostě mnoho, těch fází bylo mnoho. Uh, i, I v těch, který jsem teďko zmínil, by bylo možné hledat menší nejance. A jenom část toho je vlastně ten opravdový pravý brutalismus. Uh, bohužel se uh, podařilo tady tomu termínu ovládnout celý to hmm. celý tohle období a dneska lidé nazývají prostě brutalismem věci, které brutalismem vůbec nejsou. Ale myslím si, že od toho jsou takovýhle projekty, kdy si to člověk koupí nějakou takovouhle knihu, teď tady nechci promovat pouze tu naší, samozřejmě jich vyšlo víc, tak může zjistit, že ty jemné niance je právě to, co je na tom zajímavé, protože člověk se uvědomí, co teda je skutečně ten vliv z východu, co je vliv ze záporu, že jsou tady i vlivy třeba japonského metabolismu. Jo, prostě, opravdu to je celosvětová kultura. Hmm. A uh, vidět tady ty tendence vzájemné je na tom, si myslím, to hodně zajímavé. Ty jsi zmínil, že těch publikací vzniklo více, ne, ne tedy takhle komplexní, ale je tady zásadní kniha Ve a volavky, která zase mapovala uh, různou uh, právě v rámci těch uh, sídlišť a veřejných prostranství objekty, které vlastně, <coughs> pardon, měly uh, tato místa zdobit. Mě by zajímalo, nakolik jste se také zabývali podstatnou částí architektury tohoto období a to, byly, to byla různá sídliště, protože to bylo období, kdy vlastně celá řada měst získala tyto části k bydlení, protože docházelo k masivnímu přemysťování a stěhování lidí z venkova do měst. A takovým neoficiálním názorem je, že česká sídliště patří v Evropě k těm nejnudnějším. Tak by mě zajímalo, jestli sdílíš taky ten názor a jestli jste při právě práci také zohledňovali tady tuhletu, řekněme, obyčejnou architekturu, ne ty výjimečné stavby, ale právě to, v čem opravdu 90% lidí v rámci tedy nové zástavby vlastně začalo bydlet. Popravdě sídlištím jsme se věnovali okrajově, protože si myslím, že to téma je vlastně na podobně rozsáhlý projekt samo o sobě. A mimo jiné, dva velký projekty v minulý době vznikly, v nedávný. vlastně, jo, Takže to téma sídle ještě poměrně detailně zpracované za posledních deset jako let se tomu věnovalo několik jako týmů, by se dalo říct, ta institucí. a institucí. Ale není možné se tomu úplně vyhnout, protože samozřejmě ty témata spolu souvisí. To téma je například právě poválečná centralizace, poválečná prefabrikace, jo? systematizace výroby, to všechno souvisí s tím, že na, najednou tady byla tendence, kterou razila většinou levicová architektonická scéna, taková ta prapůvodně levicová, která vlastně věřila tomu, že se domy můžou začít vyrábět jako stroje, v podstatě, jo? že pokud je možný vyrábět auta na běžícím pásu, že i domy by se mohly vyrábět na běžícím pásu a samozřejmě to byly myšlenky, které byly vzletný. To naplnění, jako vidíme, kam asi, asi zhruba došlo. Samozřejmě není chyba pouze na straně těch architektů, ale primárně se myslím na straně toho systému, který nebyl schopný vlastně naplnit ty myšlenky, protože se to, veškeré ty koncepce se neustále ořezávaly vlastně rozpočtem, chutí řešit ty věci. Takže ty realizované sídliště, a je Jižní město, nebo, nebo Petřiny, nebo, nebo Invalidovna, která... Nebo Petrželka, pokud jste se samozřejmě zabývali pravděpodobně jako celkovým tímto kontextem, tak to je vlastně jedno z největších sídlišť, které tehdy v Československu vzniklo. Rozhodně, no. Tak já spíš připomenu utopistický projekt, který se jmenuje Etarea. A to hlavním, hlavním, mozkem tady toho projektu byl Goraz Čelechovský a to je projekt, který vlastně tlačil tady tu Prefabrikovanou, systematizovanou stavebnicou jako výstavbu na hranice možností. Ale bylo zřejmé, že nic z toho se nikdy nepodaří postavit. Čili je to obrovská utopie, která zní fantasticky a krásně, ale když došlo jako na, na stavbu, tak se zjistilo, že vlastně je to velmi omezený, že ty jeřáby, které jsou schopné jezdit jenom po rovině a stavit jenom určitým systémem s určitými rozponama takže prostě jsou schopný, ten systém byl schopný vyprodukovat jenom určitý typ vlastně jednoduchých krabic. Hmm. Jo, a ty modernější sídliště, jako je Barandov, který stavěl například hmm. Zdeněk Halca nebo projektoval, tak spíš začínají přemýšlet, jak to místo kultivovat pomocí urbanismu, pomocí malých zahrádek, pomocí dětských hřišť. ale tím už se dostáváme do toho momentu, kdy nastupuje postmoderna. A ta postmoderna se vymezuje vůči tomu velkému patetickému Pozněmodernistickému hnutí. Tak krásně se teď přichystal prostor pro následující otázku, a sice k tvému, který, která směřuje k tvému zájmu o moderní architekturu, protože o tomto i. Částečně mizejícím e, bohatství, které tady je z minulosti, se věnuješ dlouhodobě. E, zajímá mě, jestli si pamatuješ na ten moment, kdy jsi zjistil, že je to právě moderní architektura, která je ten výsek umění, který tě po teoretické stránce bude zajímat nejvíc. A e, jak si začal vlastně. A kdy a proč, si z těch soustav ulic domů a vlastně toho urbanismu všímat uh, právě v souvislosti, možná s tím, že si začal jako na grafity scéně, jestli je to s tím nějak propojeno, nebo je to náhoda, která spolu nesouvisí. No, nic není náhoda v životě se myslím, protože člověk samozřejmě až zpětně může. Říkají také ezoterici. <laughs> tak od ezoterismu mám poměrně daleko, ale <laughs> myslím si, že až zpětně člověk vidí, vlastně, že ty. Uh, že ty pohyby v jeho životě spolu souvisí. A já si myslím, že se vlastně celý život věnuju a budu věnovat pouze jednomu tématu a to je vztah jedince k městu, vztah jedince k, ke společenství, k celku, ke společnosti. Jo a to je prostě moje téma, který mě vždycky přitahovalo a to, že jednou bylo naplněno jako nějakou urban kulturou, hmm. po druhý urban hudbou, po třetí prostě zájmem o architekturu a urbanismus jako takový, tak si myslím, že ve výsledku je to neustále jedno a to samý. A v tu chvíli, kdy jsme proklamovali, že jsme součástí nějaký urban culture tak já jsem jenom chtěl víc, prostě chtěl jsem vidět víc a zajímalo mě to ještě hlouběji, než jenom říct, ano, já jsem z města a zajímalo mě zajímá hmm. město. Prostě tak jsem začal rozebírat to město na další jako aspekty, protože člověk zjistí, že to myšlení těch lidí, který to město skutečně utváří, je velmi podobný jo? Hmm. a řídí se podobnýma mechanismy jako třeba v těch subkulturách, takže to prostě jsou přirozený jako transfery toho, kdy člověk se zajímá o jedno a přejde přirozeně do druhého, ale vlastně je to furt jedno a to hmm. samé. Ostatně taky v jedné písni si zpíval, že jdeš dolů, jdeš hloub, jdeš níž, hmm. takže tady pravděpodobně taky ještě tedy do nitra architektury. Ta kniha nabízí taky orientaci v dobovém kontextu, což je na ní podstatné, hmm. od politického systému přes technologie, aplikovaná umělecká díla, a nebo také pozici žen v architektuře, což je podstatné. Když si tu dobu z teoretiky architektury roz na různé ty jednotlivé součástky a pak ji zase skládal do celku zpět. Zahledl jsi tam něco nového, co tě překvapilo, něco zajímavého, o čem si dřív nepřemýšlel, nebo dokonce, že jsi se začal dívat na nějaká místa v republice úplně jiným pohledem? Já celý to vlastně dělám neustále kvůli tomu, abych změnil svůj náhled na realitu. To prostě to, to je ten primární primární motiv. Proč vůbec dělat knihy, proč vůbec dělat ten výzkum, proč vůbec dávat dohromady ty informace, protože to člověka prostě mění. A myslím si, že architektura je analogí k tomu světu, který prožíváme. Je to, je to prostě symbol toho, jak přemýšlíme o světě. A v tu chvíli, kdy řešíme například právě umění, kolaboraci umělců s režimem, kolaboraci, Architektů s režimem, jo? Kde, je ta, kde je vlastně ještě ta hranice toho, kdy já chci spolupracovat, kdy už je toho přes příliš. Tam prostě v tom rezonuje úplně všechno. To se týká i těch pozice žen. Jo? A, a co mě na tom neustále překvapovalo a co si myslím, že je ta nejpozitivnější stránka tady toho období je že přes veškeré ty politické těžkosti, které tehdy před rokem 89 tady byly, a samozřejmě byly v několika fázích, není možný porovnávat 50., 60., 70. léta a házet je do jednoho pytle, jsou to prostě různý období. Tak co mi na tom přijde nejsympatičtější je to, že za těch omezených podmínek se tady vyskytla skupina lidí, generace lidí, kteří se snažili dělat vlastně odvážnou futuristickou světovou architekturu s lokálníma podmínkama. A to, že se to dneska zpětně označuje za komunistickou architekturu, socialistickou architekturu, si myslím, že je tak trošku nefér. Protože ta tendence je spíš světová. A v té době ve světě skutečně vládl futuristický optimismus. Jo? Prostě, a to se týká i toho Japonska, i severu Evropy, Itálie, Anglie, Ameriky. Všude je možný vysledovat vlastně. Uh, optimismus vůči tomu, že teď budujeme skutečnou jako budoucnost. To se nenaplnilo, mm. jo, znova přišla taková ta neominimalistická, neominim čili funkcionalistická jako střídmost. Uh, a nebo přišel ten vtip v podobě postmoderny, kdy, kdy, kdy najednou ta architektura začala být zase vtipná, ale mnohem víc lidská. Takže takový ty jako superstruktury nad městama, jo. A nebo e, domina běžných dáze, já nevím, kdo kam došel. Jo. Na Slovensku skupina Val například navrhla e, obrovskou superstrukturu do Tater, jo. Že to mm -hmm. byl takový obrovský donat, e, který. Jsem nová Heliopolis a byl myšlený pro 30 tisíc lidí prostě a tak dál. Hmm. Ještě když jsi zmiňoval promiň, ty období tady rozdílný samozřejmě těch let 60. 70. a pak potom tedy ten dozní, tu doznívající normalizaci. Jsou tam pro tebe nějaké etalony těch období, které považuješ za mimořádný, a třeba nejsou tak známý. Nejsou to třeba ty symboly, který zná každý, ale pro tebe jsou to nové objevy. Um, nemůžu říct, že bych objevil věci, které uh, který se staly symbolama, symboly a, a přitom by byly neznámý. Jo. To je poměrně těžké, ale uh, když, to, když to zhrnu v úplný super krátkosti, tak uh, 50. léta ty jsou typický tím uh, pokusem se vymezit vůči tomu socialistickému realismu. Přežít to nějak a stavět slušný baráky, který sice jsou trošku historizující, ale zároveň má nějakou nadčasovou hodnotu, jako je například Karolínu od Fragnera. To je ta super slušná budova, která zároveň byla navrhovaná vlastně už v 50. letech. Potom 60. léta to je exploze jako nových, možností, nových stylů, nových konstrukcí, soutěží. Jo. Takže se objevují právě ikony, jako je federální zhromáždění, termal. Všechny tyhle budovy jsou soutěžený v 60. letech, někdy dostavovaných v 70. letech. 70. léta přinesly buď teda ty dostavby těch stavem z minulých desetiletí, anebo hledání jako nových, nových vlastně postupů významů. objevuje se, objevují se ty technologické tendence, mašinistické, jako je uh, SIAL na severu, uh -huh. uh, který najednou sem nese jako hodně velký atak na to: pojďme stavět domy, které budou stroje. Uh -huh. Zároveň se objevují první uh, postmoderní myšlenky. Který se přileje do 80. let, jako je budova ČKD od Aleny Šrámkový. Jo. Na, na můstku. Ano, to je prostě nový výraz. Hmm. A to začne dominovat v 80. letech, a to všechno se nakonec sklidní právě v tom neofunkcionalismu 90. let, anebo naopak v tom úplně zběsilým, šíleném, opožděném postmodernismu v podobě bank 90. let, například. Například na Smíchově. Pravděpodobně budova komerční banky. To je Karel Prager a je to jenom součást mnohem většího celku takzvané přestavby Smíchova, což byla taková jako opravdu prágrovská Šílenost, kdy, kdy tam zmizoval jako kus města, ale to je zase na jiný kus diskuze, si myslím. Jiný kus diskuze musí být teda tím pádem jindy, to je jasný. Nicméně se dostáváme k další e, hudbě, kterou vybral náš dnešní host, Vladimir 518, kterého posloucháte společně se mnou. A sice v tomto případě přichází na řadu e, dílo producenta Alvano To. A sice, o co jde? No, jde o to, že i tak to může vypadat současná městská poezie, jo, protože ta skladba obsahuje text od francouzského básníka. Můžeš ho možná přečíst? No, nejsem frančtinář, ale tak. Anne James Chaton Noton. Takhle to říkám a teď všichni franštináři trpí a samozřejmě směřují ke mně svoje otrávené šípy. Nicméně, pokud tedy aspoň trochu mě to bylo zřejmé, tak se dá toto jméno dohledat. No a ty jsi na tuhle tu píseň narazil kde? Tak já uh, label Raster Noton uh, a jeho čelního představitele Alva, Noto jako sleduju dlouhodobě, byť ten, ten label už uh, zase jako je v proměněné formě v současné době, tak uh, to jsou lidi, kteří prostě uh, mě velmi zajímá. Je to, je to takový to jako uh, chladný technologický Německo, který, je, uh, který má to vřelý sdělení vlastně v tom, v tom experimentu a v tom minimalismu. A přijde mi, že to je hudba, která vlastně splnila nějaké architektonické myšlení. To vlastně je architektura tohle. A pokud i tak to může vypadat současná poezie, tak si říkám, že má smysl se zajímat o, o poezii. Takže teď si užijeme vřelé sdělení z chladného Německa. Je tady důležitá věc, a sice ta, že ta kniha vyšla v rámci vašeho nakladatelství Big Boss, což mm -hmm. je tedy také hudební nakladatelství. Nicméně ta knižní část, pokud se nepletu, a opravdu pokud se to týká tedy i té hudební, jste se rozhodli, že jí vlastně už je, její činnost umrtvíte. Po několika letech, je, poměrně významných publikací, vyšly tam například Kmeny, které ve třech dílech mapovaly různé subkultury, které se tady objevily v různých obdobích. Tak proč k tomu dochází, k tomuto utlumu? Hmm. Ten útlum byl, byl vlastně plánovaný. Mm -hmm. A to, jako ten, ten vznik obsahoval už ten konec. A, a já hrozně rád takhle přistupuji jako ke svým projektům, protože ne, netrpím tou potřebou nějakého velikářství a nekonečnosti. Mě fascinuje ta konečnost. A zmiňovali jsme tady Bauhaus, což je něco, co mě vždycky hodně silně inspirovalo. A, a samozřejmě a není možný se poměřovat s tímhle rozměrem, ale v principu člověk může čerpat energii z čeho chce. Že jo? A, a zrovna Bauhaus mě vždycky fascinoval tím, že je toto to združení vlastně, malířů, keramiků, grafiků, hudebníků, divadelníků. A taky loutkářů. No, vlastně taky. A, a opravdu tamto tam pole bylo široký a spektrum spektrum bylo opravdu experimentální. Takže uh, já jsem podobně takhle vždycky přemýšlel o Big Bossu. Hmm. Jo, že, uh, málo kdo to třeba vnímal, ale prostě v té partě byly integrální součástí kameramani, střihači, grafici, uh, produkční. Jo. Samozřejmě pak ty muzikanti a lidi, co psali knihy a, a tak dále, ale prostě byla to taky vlastně takováhle Uh, vlastně byl to já jsem to nazýval kulturním organismem. Jo. a uh, my se nejvíc na tom kulturním organismu líbí, když někde začíná ta snaha a to združení a někde to končí, protože pak vznikne taková jako časová kapsle, uh, ke které je možný se vracet. A, tím, že bychom se snažili to do nekonečna držet, tak si myslím, že bychom poškozovali ty prapůvodní myšlenky. Takže... Na druhou stranu, přeruším tě. K ohlášení Big Bossu jste také ohlásili mimo jiné to, že končíte, protože jste úspěšně máte strach, že by vám mohl dojít dech. Není to trochu alibismus v tom, že vlastně člověk cítí, že v určitém období, kdy je právě ten energetický výboj, tak samozřejmě ty věci vznikají sami, ale pak po určité době to Čech musí víc a víc dotovat nějakou energii, která třeba už není právě tak spontánní, ale právě prověří, nakolik teda no. je ta společná řeč silná a může vydržet nějaké další období, než právě třeba jenom ten spontánní výtrysk. No tak ten spontánní výtrysk trvá většinou jako tři čtyři roky, si myslím, no. jo. Pak, pak přijdou ty první prověrky, takže my jsme těch Tady těch prověrek máme za sebou několik, protože hmm. Big Boss fungoval 16 let velkého nasazení, vlastně, jako že jsme vydávali opravdu x vlastních knižních projektů a, a desek a všech těch ostatních věcí, jako ročně, že jsme jeli prostě na těch 200%, jsme jeli celých těch 16 let. A těch propadů energetických jsme zažili několik. Takže spíš jsem si říkal, že nemá smysl z těch lidí neustále ždímat to maximum, protože popravdě to nikdy nebyl biznis a nepodařilo se nám z toho udělat ten biznis, ani jsme... Dá se s knížek vůbec udělat biznis? Z těhle horko těžko. Jo? No. Myslím si, že pokud člověk chce mít biznisově dobře, dobře fungující nakladatelství, tak musí vyrávat širší spektrum knih, kde má i nějaký takový ty jistoty, kterých se prodává jako v řádu deseti tisíců, nějaká beletry a to jsme prostě nikdy dělat nechtěli. Pokud člověk vydává jako knížky o umění nebo o městě, tak je to poměrně těžký a, a opravdu se to musí hodně dotovat. Takže já jsem si říkal, že nejlepší je to zastavit právě v tom momentu, kdy jsme nahoře, kdy se cítíme, že, že to máme pod kontrolou, kdy ten stroj fungoval a v tu chvíli jsem začal vlastně ty ostatní motivovat k tomu, aby jsme to ukončili, což věřte nebo ne, nebylo braný zevnitř jako jenom pozitivně. Hmm. No, Byli lidi, kteří měli pocit, že, že děláme největší chybu, nebo kdy měli pocit, že zradíme tu myšlenku, ale myslím si, že já se teď už to bude jako pár měsíců od té doby, kdy jsme to teda oficiálně skutečně uzavřeli, ono nás čeká ještě spousta práce na tom dál to nějak skonzolidovat a, a jako postarat se o ty portfolie kulturní, a je to muzika, ať to jsou knihy, ale mě to rozhodnutí uspokojuje, protože mám pocit, že skutečně vznikla ta časová kapsle kulturní, jo, a od který čím více budeme vzdalovat, tak tím větší bude mít jako smysl a hodnotu. Pokud tedy nezapadne. Pokud nezapadne, ale tak v, mém životě nezapadne. Já vím, že to v těch policích budu mít a budu se k tomu moc vracet. To je jedno, jestli jako zapadne nebo ne. To, ne já to, to už... samozřejmě říkám s určitým nadhledem, protože člověk nikdy neví, nakolik ty věci, které dělá v kontextu potom nějakého dalšího času, jsou ty významnější a ty, které méně. I třeba z těch věcí, které jako v, v kontextu těch, co jste vydali v Big Bossu, nemyslím teďka nutně Big Boss v kontextu ostatních věcí. Rozhodně. Já si myslím, že nakonec zapadne všechno Jako v, no. v řádu jako stovek let. Jo, tak... No to rozhodně, protože samozřejmě země se zhroutí sama do sebe a. Stane se součástí slunce za několik milionů let. Ale pojďme se ještě vrátit k hudbě, protože ty jako hudebník a jako člen PSH, ale jako samostatná, řekněme, osobnost tvůrčí, by mě zajímalo, nakolik vlastně ty vidíš pořád svoji ještě budoucnost právě v repu, nebo případně k tomu, v kontextu, co si přinesl tady do dnešní vizitky, jestli tam vidíš nějaký posun k jinému žánru, který tě začíná nějakým způsobem trochu provokovat. Mě popravdě nikdy příliš jako nestresovaly žánry. Jo? A já jsem od svého útlého dětství byl na žánrovém. Nikdy mě nezajímala hudba jako jenom skrz prisma nějakého jednoho kukátka. Byť jsem uh, s láskou do těch kukátech koukal a s láskou jsem je jako podporoval. Takže jsem těch žánrů prošel za svůj život několik, nejvíc jsem spojovaný samozřejmě s repem, uh, ale uh, muzice se chci určitě věnovat dál a na nějaký volný experimentální jako rovině, protože... Mimochodem hraješ na nějaký hudební nástroj? Tak já jsem z rodiny hudebníků uh -huh. a vždycky jsem hrál na nějaký hudební nástroj, ale je pravda, že v tu chvíli, kdy přišel rap, tak tak to zmizelo. Hrál jsem na kytaru, uh -huh. a vlastně vážnou muziku. A, a jsem za to rád, protože mi to dalo nějaké jako základní vnímání i jiného spektra hudby, než to, co člověk potká potom jako v rádiu někde. Uh -huh. Ostatně jako hosta tedy na koncertě Štěpána Raka si tě nedovedu představit. <laughs> to chápu. <laughs> ale a, jako uh, hudba určitě je něco, co v mém životě bude přítomný. Hmm. Hmm. Eh, no, eh, pojďme ještě teda se podívat na jednu eh, vlastně pro mě zajímavou věc, a to jsou tvé různé spolupráce s různými hudebníky, například eh, Stata Boys a tak dál. Hmm. Vždycky je tam vlastně tenhle ten eh, typický pro rep eh, hudební projev. Eh, zkoušel si někdy opravdu udělat písničku, která, eh, která ve které zpíváš? Neskoušel ani si myslím, že na to proto nejsem stvořený. Jo. E, mě, proto jsem třeba pouštěl tady to Alva na tom. Já tady to považuji svým způsobem furt za rap. Je to prostě rytmizovaný slovo mm. a mě zajímá na tom slově ta rytmizace primárně. A e, zpěváci nechcou jiný. Já se ani nepovažuji příliš za muzikanta. Jo. Pro mě spíš jde o nějaké koncepční vnímání a přemýšlení nad tím, co je, co je text, co je sdělení a jak to sdělení rozvrstvit vlastně skrz, skrz čas, což je právě ta rytmizace. Tak to je to, co mě zajímá na tom nejvíc. Dostáváme se k další ukázce z tvého hudebního tady zásobníku, francouzský producent Gigiotronic a skladba H+. K tomu je nějaký dovětek? Uh, jo, teď jsme nedávno spolu hráli a bylo to fantastický, takže uh, vlastně jiná forma elektroniky z Evropy. Uh, někde jsi zmínil, že tě zajímá také v rámci třeba textů téma ochrany zvířat a tak dál. Je to pro tebe téma, které se může dostat do hudby? Uh, Ono už se dostalo mnohokrát. Jo. Já vlastně ve svém životě od puberty, dejme tomu, řeším otázku hierarchie, jo. protože když se zamyslíme nad tím, čím jsou specifické všechny možný kulturní výboje mladých lidí, tak velmi často řeší hierarchie ve společnosti. Jo. Někdo, někdo je rovnostářský, někdo naopak třeba ty pravicové extremismy jsou naopak založený na tom, že, že jako vyzdvihují nějakou hierarchii, že někdo je víc než ten druhý. Zatímco ty protiproudy naopak se snaží tu, tu hierarchii vlastně demitizovat a snaží se hledat tu rovnost. A já si myslím, že otázka hierarchie je důležitá i vůči kontextu přírody, krajiny a zvířat samozřejmě. Takže to, jakým způsobem se dlouhodobě chováme ke zvířatům mi přijde jako hluboce znepokojivý. A, a, z toho důvodu pro mě tohle téma je důležitý vlastně od dob mý puberty. A nic se na tom nezměnilo a nezmění očividně protože dneska jeme 43 let a, a ty názory mám úplně stejný. No, na druhou stranu nechováme my se právě k těm zvířatům zvířecím způsobem, právě protože máme tendenci tedy být v rámci té hierarchie těch živých tvorů na zemi ti dominantní, to znamená, že vlastně ten silnější je ten dominantní, který zkrátka rozhoduje o tom, jakým způsobem a ideálně teda v rámci toho zvířecího přístupu potlačit ty ostatní konkurenty. To znamená, že není tady právě v tom ten rozpor, že ta ochrana a tím pádem vlastně snaha ochraňovat ty slabší právě spíš vede k tomuhle tomu neanimálnímu přemýšlení, tedy právě k tomu rovnostářství? No, já mám pocit, že už jsme nastoupili nějakou cestu, z který není možný vlastně udělat ty kroky zpět nebo tvářit se, že to tak není. Jo. Což je jaká? Což je, dejme tomu, cesta nějakého jako humanismu. V podstatě, byť to zní jako, že se to týká jenom vztahu člověka k člověku, tak si myslím, že cesta nějaký empatie. Jo. A to ti přijde, že je správná cesta nebo nikoliv? To si myslím, že je správná cesta, protože není možný prostě zavírat oči před dopadem našeho chování vůči našemu okolí. A všimněte si, že v dnešní době je považovaná láska ke zvířatům takzvaně to, že člověk má doma kočku a stará se o ní hezky, nebo že má psa. A to jsou ty lidi, kteří mají rádi zvířata, tak já si hluboce myslím, že to je hluboký omyl. Toto Protože tady to chování těch drobných uh, predátorů na to, na to mazlení doma, že to je vlastně jenom prohlubování toho problému. Uh, a to jsem člověk, který toho psa má taky. Jo. Prostě v průběhu sledování těch procesů mi došlo, že to je mnohem složitější, že v tu chvíli, kdy mám uh, doma psa, kupuju mu na denní bázi ty konzervy z těch jiných rozem, rozemletých zvířat, že si myslím, že to je podporování tady té vlastně jako velice nezdravě nastavený nerovnováhy, protože to není možné nazvat rovnováhou. Takže některé savci jsou považovaný za ty správný, jiný jsou považovaný jenom za zdroj jako mlíka, masa a tak dále. Hmm. A myslím si, že jsou držený za naprosto nepřípustných podmínek, je s těma zacházeno opravdu jenom jako se zbožím, jako s věcma a myslím si, že bytosti nejsou věci prostě. A je potřeba na tom pracovat, což je vidětelný na mladých generacích, protože mladý generace lidí přemýšlej jinak. Ta, ten poměr těch lidí, který chce získávat živočišní produkty za jiných podmínek, nebo je třeba nezískávat vůbec, se prostě zvětšuje. A to, co já jsem v pubertě zažíval jenom jako malinký ostrůvky kulturní svobody, jako právě byly lidi, kteří byli združený kolem hnutí hardkoru třeba, jo? tam prostě to bylo typický, kde vlastně, když jsem chodil na koncerty na sedmičku před 25 lety, tak tam bylo běžný, že se prostě řešila genderová rovnost, Uh, uh, právě práva zvířat a antirasismus. Tak uh, tady z těch malinkých ostrůvků to vlastně přeskočilo dál, naštěstí. A myslím si, že to téma se rozšiřuje a zvětšuje. A myslím si, že uh, ta opatrnost vůči tomu, jak se chováme vůči svým okolí, se snad zvyšuje. Doufám. Mm. Doufejme, ty jsi také zmínil toho, že jsi prošel celou řadu zajímavých zkušeností právě v průběhu puberty a dál. Máš sám dvě děti, čeho bys rád vlastní děti ušetřil z těch zkušeností, které si načerpal? Hmm. Snad bych je neušetřil rád ničeho, protože myslím si, že člověk by měl objevovat a člověk by se měl i konfrontovat. Takže já se naopak myslím, že ta doba momentálně uh, strašně jemná v mnoha ohledech a, a že ty zkušenosti minulých generací, a teď nemyslím ani, ani mojí, ale myslím že ještě těch minulých byly mnohem jako radikálnější. Čili já bych jim spíš přál, aby byli schopný správně manévrovat a, a myslím si, že nezbývá, než pro ty mladé generace se právě soustředit na, na nějakou jako citlivost vůči tomu okolí, protože to, kam jsme to dohnali, si myslím, že je vyloženě hraniční. Že když člověk jede jako současnou českou, evropskou krajinou, tak to je to je opravdu uh, jako hodně znepokojivý, bych řekl. A myslím si, že bychom měli začít zase vracet uh, kusy té krajiny přírodě a, a, a nějakýmu širšímu jako nastavení, že se vlastně zužuje to spektrum toho života. Jak na to? Zlikvidovat logistická centra kolem dálnic? Složitě a komplexně, takhle, takhle asi jednoduše to nejde říct. Že? Myslím si, že je prostě potřeba začít chránit větší části té krajiny, chovat se k ní jako vlastně tolerantnějc, nemyslet si, že všechno musí být pod kontrolou a že všechno musí být jako upravený a a, a hlídaný a těžený, a tak dále. Myslím si, že ta takzvaně původní, což je samozřejmě taky další slo složitý slovo původní, jako příroda, původní krajina, nic takového neexistuje, je to v neustálém vývoji, ale ta svobodná hmm. příroda, že by, že by se mohla začít zase někde objevovat, protože eh, tahle cesta je očividně špatná. Jo? Prostě docházíme k tomu z, z mnoha různých. Zpětných signálů, že, ta, že ten vývoj jako nejde úplně správným směrem. Takže myslím si, že ta mladá generace by se měla soustředit právě na změnu té hierarchické pozice. Člověk se prostě postavil na vrchol pyramidy a není ochotný vůbec diskutovat o tom, že by to mohlo být jinak. Myslím si, že by to mohlo být jinak. Říká Vladimír 518 a e, my musíme říct také to, že i naše dnešní vizitka spěje podobně jako náš svět ke svému konci. A sice máme posledních pár minut, ve kterých zazní britské elektronické duo Plate a sice skladba Dancers, tak pojďme k tomu říct krátký úvod. E, moje extrémně e, milovaná skladba, e, byť Plate jsou skupina, kterou poslouchám velmi dlouho a e, je to, jsou to zástupci vlastně slavního labelu Warp Records tak uh, musím říct, že Plate jsou kapela, který dokazují, že je možný kontinuálně dál dělat jako progresivní, zajímavou, svobodnou hudbu a dancers jsou toho typickým příkladem. Říká Vladimír 518 z dnešní vizitky a tím moc za dnešní návštěvu. Taky děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář.